No a já nebudu otálet, protože znáte to, kdo se chvíli stál, stojí opodál. A ve vlně z Brna přivítám hereckou kolegyni Ivu Pazderkovou. Dobrý den. Dobrý den. Ivo, vítejte. Dobrý den, Ivo. Mají to blondiny jednodušší v životě? Kdybych někdy působila, jakože odpovídám jako stroječek, tak já vzhledem tomu, že tyto typy otázek dostávám asi po 6/8, tak mě to odpusťte, nevím. Já nemám pocit, že bych to díky tomu, že jsem blondýna, měla v životě jednodušší, ale nicméně od té doby, co jsem blond, tak se ke mně lidé chovají příjemně, jelikož můj obličej není vyloženě archetypálně krásný. A schválně takhle tři chlapy už vás někdy zpovídali na nějakém rozhovoru, potkala jste takovou možnost, že proti vám seděli tři statní borci, junáci a dávali vám otázky? To je poprvé. To je premiéra. Tak jste mysleli teda, že tak řeknete. No? A jste přírodní blondýna nebo obarvená? To je možná taky otázka, která se v poslední době hodně často řeší a my chlapi to rozebíráme. A máme takovou fintu na to, že obočí člověk pozná, zdali ten daný objekt tak je. Tak samozřejmě, pokud přírodní, daný objekt má obočí stejně jako já kolorované, tak jste v koncích, ale já jsem obarvená a mírně odbarvená, protože moje přírodní barva je tmavá plavá. Jo, podívejme na to. No, pojďme vůbec k té blondýně se zeptat, jak vůbec vznikla póza blbé blondýny, která vás tak jako v úvozovkách proslavila? Tak to vzniklo náhodou. Já jsem byla na druhém konkurzu do pořadu na stojáka, který běží na jedné kabelové televizi, a tam jsem nevěděla, co budu říkat, a tak jsem si řekla, že řeknu, jaký jsem měla špatný den, a cestou na jeviště jsem si řekla, že když jsem blondětá, tak toho zneužiju. A to je vlastně všechno. Pomáhá ta reklama v běžném životě? Poznávají vás lidé na ulici? Zdraví vás? Chtějí podpisy? Chtějí se fotit? Ano, někdy ano. A někdy na mě pokřikují. Až tak? A co, tak začalo co to, je to rozbitý, potom se to překlenulo v 90-60-90 a teď je to pindulína, takže pindulína. Počítám, že už musím dostat jedině roli nějaké alkoholičky, abych konečně mohla ukázat jinou polohu. Využíváte to často, že ty vlasy máte na blond a někdy v těch situacích skutečně hrajete blbou blondýnu, nebo v tom běžném životě jste sama sebou a tu blbou blondýnu předvádíte jenom na pódiu, na jevišti? Na požádání. Nevyužívám toho. Ani když vás zastaví policejní hlídka třeba za rychlost? Ne. Zaprvé já jsem slušný řidič. Ano. Musím zaklepat. Tím se mi to vyplatilo, takže počítám s tím, že v podstatě nejbanálnější způsob, jak se vyhnout konfliktu s policií, dodržovat zákon, tak to já dělám. A když už mě zastaví na běžnou prohlídku, tak se chovám úplně normálně. A třeba když mi řeknou o doklady, tak jim dám doklady. Mm-hmm. Když mi řeknou, abych si foukla, tak fouknu. Měli to zvládám dobře. No nicméně, vy jste prostě herečka. Pojďme k vaší herecké dráze, nebo jak jste se k divadlu vůbec dostala? No, já jsem začala chodit v 9 letech do dramaťáku tady v Brně na Veveří a už mě to zůstalo. Ty jste měl tak nějak podobně, ne? No, já jsem ale začínal později a v divadle na provázku v dětském studiu. Tak vtipy o blondýnách. Který je váš nejoblíbenější? Ten, kde se musí říct hodně sprostý slovo. To nemůžu. To nemůžem teďka. Ani když místo toho sprostého slova uděláme píp? Jako, že byste to vypípli? My třeba to zapípáme. No, to je strašně vulgární. To je fakt takový hodně sprostý slovo. A vzniklo z francouzštiny. Ale já bych tedy furt doslušná, já bych tedy do toho šel teda na to vtipu. Já bych se ho taky nebál, zkusíme. Ne, já bych se ho fakt bál. My se bojíte, my se nebojíme teda, no. Tak dobře. Tak já ho řeknu. Tak to zase, já už přesně. Uvidíme, pak to bude práce našich scénářů. Nic, každým případem přijde blondýna do letadla, vyhlídne si pěkný místečko u okýnka, sedne si velice spokojená, znáte to? Ne. A po asi 10 minutách za ním přijde pán a říká, prosím vás, tohle to je moje místo, tak mi ho laskavě uvolněte. A ona, no tak to teda v žádném případě. Já prostě, když nesedím u okýnka, tak blinkám, tohle to je moje místo, já jsem tady byla první. A on, ne, opravdu mi to uvolněte, tady nemůžete sedět, to je moje místo. A ona, ne, s váma se vůbec bavit nebudu, tohle to je moje místo. A on říká, tak víš co, tak si ten Boeing říct sama, ty blondata. To já znám takový podobný, jak odborník do dopravního podniku. Říká, dobrý den, já bych chtěla prosím vás šalin kartu. A říká, jasně, chcete to na měsíc? A říká, ne, mě to stačí tady po Brně. Já tuhle verzi znám, ale s cikánkou zase. Tak. A potom ještě ten
Tak včera jsem si koupila těhotenský test, jo, a otázky byly těžké. Ano, to jsou klasiky. No a takže teda začali jsme v dětské dramaťáku. Ano, v dramaťáku. A co bylo dál? No nic, pak jsem šla normálně na Gimpl a z Gimplu jsem šla na Jamu. Jasně. A pak jsem šla na Fidlovačku do Prahy. Rovnou? Jo, rovnou. Co v tuto chvíli hrajete? Co máte na repertoáru? Tak mimochodem to mám momentálně jedno z mých tří nejoblíbenějších představení. Máme Hvězdy na vrbě, což jistě Brňáci ví, to je legendární představení divadla brněnského. Tak to je pravá krása. Potom velmi ráda hraju Tři sestry Čechovovi. A taky máme takový kontroverzní představení na Komorní fidlovačce a to je Benefice aneb Zachraňte svého Afričana. Mm-hmm. Tak to je pravá krása taky. A možná otázku, kterou by vám líbí v Brně. A dejte tak, pozor, co řeknete teď. To by, no to dělá jako brňačka, co asi můžu říct. Ježišmarja, kluku nešťastná. Já miluju Brno úplně totálně. Já jsem normálně až hysterická brňačka. Já bych chtěla bydlet tady a pracovat v Praze, ale zatím ještě nemám vrtulník, tak to ještě nechám Koňovi. Tak chvilku ještě. Ještě chvilku počkáme. A další otázka teda, taková na tělo. Proč byste nechtěla pracovat v Brně? Není tady žádný divadlo, který by vás tahovalo svou poetikou třeba? To určitě ano, jenom už jsem si zvykla, že mám, ale ono to je možná omyl, nevím, že mám daleko víc různorodější práce v Praze. Jasně. Jakoby tam člověk přece jenom tak tam je vůbec v tom jejich pomyslném centru té kultury, ano. Což není jako úplně pravda, ale nějakým způsobem je to tam lepší v tomto směru k získávání práce a tak. Mm-hmm. Tak my jsme našim divákům představili vaše aktuální divadelní kousky, ve kterých vás mohou vidět. Pojďme na televizní obrazovku, přes kterou vás v podstatě teď mohou zejména pánové sledovat. Jak to je s televizí? Vy se objevujete v seriálu Dokonalý svět. No, tak tam jsem se objevila ve 4 dílech a to byla opravdu malinká rolička, točilo před 2 lety. Mm-hmm. A zmínila jste velice zajímavý výraz pindulína. No. Nevím, jestli diváci, kteří právě tenhle seriál na jedné komerční stanici nesledují, ví, o koho jde nebo o co jde, tak pojďme vysvětlit, kdo to je pindulína. Já jsem hrála roli barmanky, která Zuzance Norrisové vysvětluje, co to je pindulína. A dle scénáře tedy pindulína je žena, která si to umí zařídit, v podstatě zlatokupka. Mm-hmm. Tak to pojďme. Zlatokupka, která nevyjde z domu nenalíčená a v teniskách. Tak. No a další televizní role budou? Tak teď jsme dotočili potrží pana Ivana Pokorného s Vaškem Vidrou televizní film Doktor pro zvláštní případy, taková romantika. A v novém seriálu opět na veřejnoprávní televizi Gimplis, tak tam mám roli matky. Mm-hmm. Samozřejmě ano, správně kladete otázku, jak je možné, že tak mladá a už role matky. Ale prostě zkrátka, to značí, že jsem dobrá herečka.